Dobrý den, jmenuji se Radek Janů a chtěl bych vám představit novinku našeho internetového obchodu www.centrumvytápění.cz, hermeticky uzavřená paletová kamna Calor Hermetika 6. Tyto kamna mají několik parametrů, kterými si odlišují od běžné nabídky paletových kamen na českém trhu. V první řadě bych vám chtěl vysvětlit nebo představit pojem hermeticky uzavřená kamna. Hermeticky uzavřená kamna jsou konstruována tak, aby nepřisávaly vzduch z vnějšího prostředí, když jsou instalována. To znamená, pokud jsou připojená na centrální přívod vzduchu a propojená přes přetlakovou spalenou cestou, tak v podstatě přes ten plášť nepřisávají a neodsávají žádný vzduch a nenarušují rovnováhu v interiéru vzduchovou. Hermeticky uzavřená kamna jsou velice vhodná do nízkoenergetických a pasivních domů. Z toho důvodu, že minimální výkon těchto kamen je zhruba od 1 kW. 1,2 kW už dokážou vytápět dům a prostor. Hermeticky uzavřená kamna Calor model 6 mají minimální výkon 1,5 kW, což je úplně dostačující pro nízkoenergetické a pasivní domy. Upozornil bych na dostatečně velký zásobník, interní zásobník paliva, což je u tohoto modelu 20 kg, a při minimální spotřebě 0,3 kg za hodinu při minimálním výkonu nám v autonomním režimu vydrží běžet tato kamna až 62 hodin. Odhaduju, že provoz těchto kamen na interní zásobník může v nízkoenergetickém a moderním domu vystačit až na týden provozu. Představím vám konstrukci a opláštění těchto paletových hermeticky uzavřených kamen. Začnu od ovládacího displeje, což je LCD displej 6tlačítkový, na kterém můžu volit výkon a požadovanou teplotu, můžu nastavit čas zapnutí a vypnutí a vidím veškeré parametry přidávání dávkování paliva a odtahu spalinového ventilátoru. Dále bych vám představil nebo ukázal interní zásobník, který je hermeticky uzavřený a má, jak už jsem zmínil, objem na 20 kg paliva pelet. Z přední části je čištění teplovzdušného míněníku, které provádím zhruba jednou za týden. Těmito táhly vyčistím stěny míněníku a v podstatě to je veškerá údržba, kterou provádím ohledně čištění stěn tohoto výměníku. Součástí těchto kamen je multifunkční dálkové ovládání, přes které můžu vypnout, zapnout kamna, zvýšit, snížit jak výkon, tak i požadovanou teplotu. Tak, dětská pojistka, otevírání, uzavírání dvířek spalinové komory je jednoduše řešená přes kliku. Takhle vidíme v podstatě, že bez té kliky nelze otevřít tato kamna. Máme vlastně dvojité krbové sklo s dostatečným těsněním. Zdůraznil bych řešení spalovacího koše, který je ze silnostěnné žározdorné nerezy. Pak dostatečný popelník, který opravdu vydrží minimálně až na 2 týdny provozu při optimální kvalitě pelet, které my doporučujeme. Je to 6 mm, jsou to 6 mm pelety v označení A1 nebo DIN+. Hermeticky uzavřená paletová kamna Calor mají velice povedený LCD displej, přes který ovládám nastavení požadované teploty v prostoru. Při dosažení této teploty se mi kamna uvedou do minimálního režimu a při překročení požadované teploty kamna úplně vypnou. Dále nastavení výkonu. Rozsah výkonu je od 1,5 kW do 6,5 kW, což je úplně dostačující pro nízkoenergetické a pasivní domy. Dále zde vidím veškeré parametry spalování kamen.